2016 začíná. Máme nový kemp v Zálesí. Změnili jsme prostředí, je asi hezčí, bych řekl, že jo? A Defibe je první kapela, která nám zahraje. Yeah.
Motorkáři mají srdce na pravém místě. Pojďme. A paní dává 500. Paní dává 500. Hezky. Tak, babička má kanalku a sypeme. Čili to bylo víc. Děkujem. Čitalí přispívá. Hezky. Hezky. Super, jste skvělí. Shut up.